Vítám vás u sledování 50. vysílání Brušperské televize v roce 2020, které můžete sledovat od soboty 5. prosince. Od čtvrtka mohli v Brušperku opět otevřít restaurace, kadeřnictví, knihkupectví a další obchody. Dále byla otevřena zařízení provozovaná městem, jako je knihovna, informační centrum, památník Vojtěcha Martínka a galerie v Národním domě. Pořádání podzimního svatokateřinského jarmarku patří k původním privilegiím města Brušperk, dané jeho zakladatelem olomouckým biskupem Brunem ze Schaunberka. Letos jarmark neproběhl, a tak se podívejme, jak to na náměstí vypadalo v roce 2017. Pořádání svatokateřinského jarmarku, jednoho ze čtyř ročních jarmarků ve městě, patří původním privilegiím města Brušperk, dané jeho zakladatelem olomouckým biskupem Brunem ze Schaunburka. Dnes už pořádání jarmarků nemá pro město takový ekonomický přínos, ale tradice se zachovala. Ten letošní svatokateřinský jarmark byl však oproti předchozím rokům docela skromný. Kousek od informačního centra města vyhrávala cymbálová muzika Tragač z Brušperku. Kromě hraček, které zaujaly pozornost těch nejmenších, se ve stáncích prodávaly hlavně nejrůznější speciality. Byla také široká nabídka sladkostí a marcipánových srdíček. Prodávala se taky medovina a ta v docela chladném počasí přišla všem vhod. Novinkou byla projížďka po náměstí na Oslíkovi. Náměstí Jana Amose Komenského už zdobil nastrojený vánoční strom, připravený na slavnostní osvícení, a tak se s námi vydejte za doprovodu cymbálovky Tragač na malou oblídku. V prosinci v roce 2017 v prostorách dílen pro volnočasové aktivity Domova pro seniory Ondráž proběhl takový malý svatokateřinský jarmark s nabídkou krásných výrobků s vánoční tématikou vyrobených obyvateli domova. Odpoledne den před brušperským svatokateřinským jarmarkem nabízeli brušperským občanům v prostorách dílen pro volnočasové aktivity své výrobky obyvatelé domova pro seniory Ondráž. Stalo se už tradicí, že se během odpoledne tady v dílně mnoho občanů města zastaví a z široké nabídky krásných výrobků s vánoční tématikou si domů něco odnese. I letos už od otevření bylo ve společenské místnosti živo a vybírat bylo opravdu z čeho. Kromě adventních věnců vánočních stromečků si snad největší pozornost zasloužila celá legie andělů. Svůj stánek bude mít Domov pro seniory Ondráž i na sobotním jarmarku na náměstí. Dokreslení dobré nálady při prohlížení výrobků obyvatel Domova pro seniory Ondráž si teď můžete poslechnout koledu ze Štramberka, podání žáků Základní umělecké školy Brušperk. Mě se
bílé. Začalo adventní odpočítávání týdnů před vánočními svátky. K adventu patří samozřejmě věnec. Jak si vytvořit svůj vlastní adventní věnec, se učili na podzim roku 2017 účastníci workshopu, který proběhl v prostorách městské knihovny Brušperk. V městské knihovně Brušperk proběhla zajímavá předvánoční akce. Pracovním workshopu si každý mohl vyzkoušet vytvořit svůj vlastní adventní věnec. Nechme všechny pracovat pod odborným dohledem a připomeňme si, co vlastně adventní věnec symbolizuje. Adventní věnec je v západních křesťanských církvích pomůcka k symbolickému odpočítávání 4 týdnů adventu, doby příprav na Vánoce. Obvykle má podobu věnce z jehličnatých větví s 4 svícemi. Každou adventní neděli se zapaluje další svíčka. Svíce mohou být různě vysoké, různých barev, symetricky nebo asymetricky rozmístěné. Zdobené věnce bez svíček, které se někdy také nazývají adventní věnce, jsou používány k ozdobení vchodových dveří. Advent má v křesťanské symbolice zvláštní význam. Zahajuje nový liturgický rok. Adventní věnec je vykládán jako symbolika Kristova kříže ve vztahu ke 4 světovým stranám, jako jeho požehnání na každou světovou stranu. Tato symbolika ustupuje pro neznalost křesťanství s moderními adventními věnci, na které se svíčky umisťují libovolně a jejich počet pak je různý. Podle jiných výkladů byl věnec vždy, a to už od románských dob, určen vítězi. Tímto vítězem nad temnotou je podle křesťanské víry Ježíš. Jehož narození je v adventu očekáváno. Existuje více výkladů i u křesťanské symboliky adventního věnce. Symbolika věnce je odvozena od atributů přikládaných božským bytostem nebo atributů předpokládaných u Boha a bytostí v Biblii. Z předkřesťanských dob připomínají adventní věnce 2 zvyky. V zimním období nosili lidé do svých příbytků čerstvé zelené větve a tím poskytovali příjemné bydlení dobrým duchům. Holé věnce ze slámy odháněly zlé duchy a tím zajišťovali požehnání. Kruhová podoba věnce také symbolizuje ustavičnou cestu slunce a zároveň i věčnost. Krátké dny v prosinci před drsnými nocemi jsou nejtmavnějšími v roce. Je to čas bludiček, skřítků a bílých paní, jejíž návštěva, jak se věřilo, zaručila velkou úrodu pro příští rok. Věnce, které byly v oknech obydlí a dvorců, měly ukázat na cestu těmto bytostem. Přírodně, mohou být glamour, mohou být prostě 70 let, mohou být čistě bílé, mohou být různý materiál nazdobené. Ale není dobré úplně ty styly míchat. Jo? Jestliže máte, dejme tomu, fialové svíčky, už bych třeba k tomu nešla dávat nějaké oranžové. Jo, ale zase to tím, protože to už ne. Pokud to někdo vidí, určitě
No, pokud děláte věnec adventní s uskyčkama, a potom si nabrat materiál, který to chceme dost dobrý. Obecně platí, pokud děláte zelený věnec, nemělo by tam zelený věnec sami vidíte, že je krásný už tak. Jo? Takže pokud děláte zelený věnec, přízdoba má přiměřeně opatrný. Může být samozřejmě úplně nastavený, mega. Jo? Ale myslím si, že takové to opravdu masivní nastavení spíš přísluší korpusu proutěným. Stejné. Pro zajímavost ještě připomeneme jména svící na adventním věnci. Na první neděli adventní je rozsvícena první svíce. Tato svíce se obvykle nazývá svíce proroků. Na památku proroků, hlavně Izajáše, kteří předpověděli narození Ježíše Krista. Tato svíčka představuje naději a očekávání. Především očekávání příchodu Mesiáše. Každý další týden neděli je zapálena další svíčka. Tato svíčka obvykle reprezentuje lásku. Některé tradice ji označují jako svíčka betlémská, která symbolizuje Kristovy jesle. Na třetí adventní neděli Gaudete, radostná, je zapálena další barevná svíčka. Tato svíčka se obvykle nazývá pastýřská a představuje radost. Čtvrtá, poslední svíčka je nazývána andělská svíčka a představuje mír a pokoj. Je rozsvícena na čtvrtou neděli adventní. Někdy je adventní věnec se svíčkami ve čtyřech barvách. Fialové, červené, růžové a bílé. Zapalují se v tomto pořadí. Svíčky jsou také spojeny se jmény odpovídajícími liturgii adventu každou neděli. Izajášova, Janova, pastýřská a Mariina svíčka. Vážení diváci, naše 50. týdenní vysílání Brušperské televize v roce 2020 končí. Já se s vámi loučím a příští týden naschledanou.